Ačkoliv jsme prostor velkého preview věnovali Plešounovi z obálky, ani v nejmenším za ním nezaostává Heroes. Šestý díl dlouholeté a v Česku velmi oblíbené ságy jsme si totiž mohli sami otestovat v už pěkně funkční beta verzi a přinášíme vám čerstvé dojmy doplněné o naše vlastní videa. Redakčním šťastlivcem, který se mohl pustit do hraní, se stal Tomáš Krajča, který ale zbabile utekl před mikrofonem kamsi do hor, takže se vám budu snažit zprostředkovat jeho dojmy alespoň já. První věcí, kterou vývojáři z Black Hole Entertainment potěší všechny znalce série, jsou nenápadné odkazy vedoucí k nejslavnějším dílům. Drobné ikonky, které se zobrazí po otevření truhlice a přinutí vás zvolit si zlaťáky nebo zkušenost, jsou stejné jako kdysi. Dokonce si přitom vyslechnete i stejný zvukový efekt, abyste se ale po chvilce tohohle nostalgického vzpomínání zase vydali na cestu. Samozřejmě, koncept hry zůstal zachován a vývojáři se nesnažili o nějaké zvláštní experimentování. I v Heroes 6 vás tedy čeká tahové prozkoumávání mapy, sbírání předmětů, tuhé souboje s nepřáteli, verbování armád a správa měst. Pokud chápete aktuální trendy, možná už tušíte, že na tomto místě bude řeč o zjednodušování. Ano, i do maďarských kanceláří Black Hole už tahle zhouba her dorazila, což by ale nemuselo být na druhou stranu při střídmém dávkování na škodu. Kde se nám určité ulehčení líbí, je zejména možnost najmout si armádu kdekoliv jen chcete. Pokud tedy v zapadlém hradě někde na druhém konci mapy v daném kole vyprodukujete potřebného bojovníků, můžete si je najmout v nejbližším městě, čímž se zbavíte možná až nemístného posouvání hrdinů najednou, kdy několik z nich funguje jen jako přepravní stanice. Na druhou stranu už ale nerozumíme tomu, proč vývojáři poslali šmahem kamsi pryč líbeznou správu měst. Pokud nějaké získáte, připadnou vám i všechny přilehlé doly a výrobny, což by se ještě dalo s ohledem na to zjednodušování docela pochopit. Bohužel si už ale neužijete stavění jednotlivých budov na oddělených obrazovkách, kdy jste hned na první pohled věděli, co v daném městě už stojí a co je potřeba v budoucnu přidat. Ne, vývojáři se rozhodli zpracovat celou tuhle krásu a nádheru a hlavně nedílnou součást předchozích dílů jen jako kontextové menu, ze kterého pouze naklikáváte dané volby. Vytrácí se tím atmosféra a musím na tomto místě souhlasit s Tomášem, že ponoření do herního světa je kvůli tomuto rozhodnutí v ohrožení. Neodmyslitelnou součástí světa Heroes jsou samozřejmě vlastní boje s protivníky, které probíhají podobně jako v případě předchozího dílu. Hexová pole vzala už dávno za své a nahradili je čtverce, které situaci ani náhodou neulehčují. S možností pohybovat diagonálně totiž dostáváte 8 různých směrů, kterými se mohou vaše jednotky i jednotky soupeře vydat, takže to chce ještě víc přemýšlení a hlavně taktizování. I proto slaví návrat pomůcka v podobě pásu ikonek s jednotlivými potvorami, abyste dopředu věděli, kdo přijde další na řadu. A s ohledem k tomu, že beta verze ještě není odladěná, působí boj ještě obtížněji než v předchozím případě. Snad tedy vývojáři sníží počty nepřátel, anebo zvednou atributy útoku, aby se boje nevlekly jako žvíkačka a pěkně odsýpaly. Co se týče grafického zpracování, šestý díl se od pátého v ničem příliš neliší. Vývojáři opět zapracovali na detailech a tak je pohled na hru zase o chloupek veselější. Vývojáři se navíc snaží prodat tenhle lehce pohádkový styl i v prostřihových animacích, kterým sice chybí určitá dávka lehkosti, ale aspoň vidíme snahu vyprávět příběh. Bohužel, děje se tak možná až přes křičovitou snahu držet hráče ve vymezených mantinelech, bez možnosti nechat projevit jeho vlastní invenci. Postupem hraní se sice otevírají další a další možnosti, nicméně tušíme, že největší síla bude zas a znovu tkvět v hot seat multiplayeru. Uvidíme, jak to celé dopadne. Heroes 6 vychází už začátkem září a zcela jistě se postará o to, že se vám na podzim nebude chtít odcházet k povinnostem.